Ahoj všem příznivcům mýho YouTube kanálu. V dnešním videu toho máme na programu celkem dost. Slibovanou zahraniční figurku Mystique, taky jednu z českých, kterou ne tak úplně vychválím. No a taky přišel Marvel komiksový komplet. Takže jdeme na to. Ještě než se do toho pustíme, tak bych chtěl říct, že pro vás, co mý videa sledujete, chystáme takový malý překvapení. Ale chtěl bych to překvapení uveřejnit až k 500 odběratelům mého kanálu, což znamená, že pokud se vám podaří tyhle ty videa nějak propagovat a docílit toho, aby tady těch 500 bylo, tak jakmile tady prostě ty odběry překročí to 5 kilo, tak v tu chvíli se zveřejní tohleto moje překvapení. Nebude to nic z toho, co byste možná asi čekali, protože v poslední době točím hlavně videa o figurkách, a to proto, že našli svoje publikum a našli se i lidé, kterým se to líbí. Samozřejmě umím točit i spoustu jiných věcí a doufám, že se to ukáže třeba na mém následujícím projektu, který se jmenuje Reklama na Vánoce. Bude to film. Můžete už teď na mém Facebooku nebo Instagramu vidět fotky z první čtení zkoušky. No, ale samozřejmě tohleto překvapení se bude týkat něčeho úplně jiného. Ukážu vám totiž zase trošičku jinou stránku svýho umu. Nevím, prostě dočkáte se něčeho úplně novýho a pokud se to bude líbit, my jsme ochotní v tom pokračovat. Takže pokud chcete vědět, co to je, hoňte sem 500 odběratelů. To znamená ještě nějakou stovku třeba, jo? To není až tak kritický. No ale teď už k dnešnímu jádru pudla. Já bych začal asi tímto. Přišel balíček od Sendu, a to proto, že jsem si to předplatil, jak jsem vlastně už říkal, myslím, že v minulém nebo dokonce předminulém videu. Jedná se o Spider-Man komiksový komplet. S první zásilkou přišlo toto druhé číslo komiksu a taky třetí číslo, které k tomu bylo zdarma. No a protože druhý i třetí číslo už máte na stáncích, tak se podíváme ale jenom na to nejnovější, samozřejmě na to třetí, že? A můžeme si říct jenom, že to vypadá opravdu hodně dobře. Já jsem vlastně strašně rád, že tenhle ten komiks mám, byť jsem komiksy nikdy moc nečet. Tak teď se do toho asi vrhnu, protože je tady postava Black Cat. A tu já mám dokonce i jako figurku. Najdete ji ve videu, myslím, že dostal jsem černou kočku. Tam hodnotím figurku Black Cat, která vypadá opravdu úžasně. Dostal jsem ji od jednoho ze svých kamarádů a fanoušků. Znovu mu za to moc děkuju. Děkuju mu vlastně i za doporučení k tomuhle komiksu. Každopádně s touhletou zásilkou přišla i třeba tahleta taška. Vypadá dost dětsky, jo, takže není to úplně žádný jako převratný zázrak a ani není tak velká, jak jsem si možná myslel. Poutko se dá snad doufám povolit, protože jinak bych vypadal opravdu jako blbec. Ne, já ji nosit nebudu, to jako až takový blbec nejsem, jo. No a přišlo taky tohleto, což je, jak už někteří víte, hrníček. Já jsem na něj koukal, samozřejmě vypadá docela dobře, ale zatím jsem ho nikdy nevzal za ucho. No tak tady ho vidíte. A teď proč jsem ho nevzal za ucho? No právě proto, že někomu už se stalo to, že když ten hrníček chytil za ucho, tak se utrhlo. My to můžeme vyzkoušet. Vypadá to slibně. No, ještě jsme do něj nic nenalili, no. Tak ne, nebudu to riskovat. Jsem rád, že je ten hrníček hezký. Takže to bychom shrnuli tu první věc. Jo, ještě jenom dodám, že s další zásilkou přijde číslo 4-5 tohohle komiksu a fleška spidermanská, která má 2 gigabajty, ale vůbec to ničemu nevadí, podle mě je to úplně super. No a takový dětský sluchátka. Každopádně toho se dočkáte až příště. No a teď už k slibovaným figurkám. Já začnu tou, kterou jsme navodili minule, a to proto, že zatím máme ve videu moc hezkou atmosféru, tak
pojedu právě touhletou, kterou rozhodně nezhejtím. No ale řekněme si, že tohleto teda opravdu, jak už víme, není časák, nicméně je to knížka. Nevypadá až tak třeba dobře ta obálka, jo, ale vidíme tam prostě Mystic a to je základ. Celý časopis je v angličtině, nepochybně, protože jsem si ji objednával ze zahraničí. Můžeme se podívat, protože jak jste viděli, ještě jsem ho vůbec nevyndával, můžeme se podívat i doprostřed, jestli tam bude plakát, protože většinou v těch číslech plakáty bývají, tady je skvěle úplně znázorněný Wolverine. Plakát tam je a je dokonce opravdu uprostřed, tak se na něj můžete podívat. Mně osobně se úplně moc nelíbí, ale vidíme, že je to obálka X-menovského komiksu. No, projedeme to dál, vidíme krásně prostě namalovanou Mystic, tady máme i Miss Marvel a Banshee, ani jednu tuhle tu figurku nemám, ale to vůbec nevadí mně. No a v neposlední řadě vidíme, že další číslo tam u nich v zahraničí, tedy číslo 40, je Doctor Strange. Toho my už jsme viděli, máme ho jako číslo 16. Tak to je časopis knížka o Mystic. No a teď tady mám její figurku. Proč jsem si ji objednával? Za prvý proto, že si myslím, že tady v Česku vycházet nebude. Že Eagle Moss zkrátka nebude prodlužovat svoji kolekci. A za druhý proto, že mě zajímalo, jestli když je to vlastně takhle malá figurka, jako je třeba Iron Man, Elektra, Beast a takovýhle figurky, tak jestli ona bude ze stejného matroše, a nebo jestli bude těžká, tak jako je Thing a Mysterio. Tedy ty dvě, co už s eBay má. No a můžeme si odpovědět rovnou. Ta figurka je opravdu těžká. Je poměrně dost těžká na to, že je takhle malinká. A my si o ní hned teď můžeme něco říct. Už ji vidíte v detailu. Mystic, na to, že jsem se bál, že bude vypadat opravdu hrozně, tak ve finále až tak strašná není. V obličeji vypadá moc hezky, akorát mě štve, že na vlasech má takovej, odstávají tam barva nejspíš. Ale jinak zbraň je hezky propracovaná, tělo má tam Mystic úplně neuvěřitelně krásně udělaný, ať už zepředu, zezadu, z boku, má opravdu ty barvy hrozně příjemně znázorněný. Myslím si, že je to jedna z těch lepších figurek, myslím si, že je jedna z těch lepších určitě i v zahraničí, a pro mě je to opravdu super kousek do sbírky. Mystic máme za sebou a před sebou trošičku horší figurku, která ale vychází teď momentálně tady v Česku. Je to Namor. Namora jsem říkal, že si kupovat nebudu, protože o té postavě v podstatě vůbec nic nevím, krom toho, že je to takovej Aquaman u Marvelu, který teda na rozdíl od Aquamana u DC umí lítat. A to díky třeba těmhletěm křídlům na botách. U těch máme hned první takovej nedostatek. Podívejte se na ně. Měli by být celý bílý. Ovšem, barvy jsou natolik špatně udělaný, že jsou takový černobílý, ale vlastně ani ne černobílý, to je prostě spatlaně na všech možných barev, teda tyhle těch dvou. A prostě nevypadá to vůbec dobře. Kopí má zražení do podstavce, což prostě podle mě vůbec není dobře, mělo by být aspoň trošičku na volno. Jo, ono by se třeba zlomilo, ale i Kraven, který vypadá o moc líp, to má prostě uvolněný a hlavně se tomu nestrácí ty špičky, neubírá to na té kvalitě. Vytvarovaný je docela hezky, má dobře udělaný svaly, všecko možný, ale v obličeji prostě nevypadá vůbec dobře. A ještě si všimněte, já teda nevím, jestli to teď úplně uvidíte, ale pokusím se to udělat co nejbližším detailem. Vidíte tu tečku na nose? No. Zkrátka, no on jí má i na bradě. Ha! Zkrátka Namor teda opravdu nepatří k žádnému z povedených kousků. Patří opravdu k jedním z těch nejhorších kousků, ale proč jsem si ho koupil? Ne proto, abych ho do videa zhejtil. I když tak je to zajímavý, protože většinou ty figurky chválím, no ne? Ale koupil jsem si ho hlavně proto, že jsem se tak jako koukal na YouTubeko, jak on jako vypadá. A najednou přišla Nikča, že jo, přítelkyně, a říká, na co to koukáš, toho si koupíš? Říkám, no asi ne, on jako není až tak, ale jo, on je hezký. Že tady je, jo. Každopádně, pokud se vám líbí, já vám vůbec neberu ten názor, ale myslím si, že
I Eagle Moss tady v Česku udělal už řadu lepších figurek. No, a protože jich udělal víc lepších taky v zahraničí, tak vy můžete do dalšího videa si zkusit tipnout, kterou já ze zahraničí zhodnotím. Nápovědu máte tamhle za tím pod pořadačem. Je to taková růžová obálka časopisu. A ta figurka už se těší do dalšího videa, protože tu nezhejtím. Ta je opravdu hodně dobrá. A vy si můžete tipnout, jaká ta figurka to bude. Bude ve videu s Yellow Jacketem, protože Yellow Jacket je následující číslo, tedy 49. Rovnou se ujistím, protože se podíváme na časák od Namora. A jasně, 49 bude, protože Namor je 48. Namor! Obálka časopisu vypadá poměrně dobře. Rozhodně líp než figurka. No a tady máme teda i jeho plakát. A tady už uvidíte Yellow Jacketa. Já vám to ukážu ještě jinak. Yellow Jacket tady u nás číslo 49 a protože tady jsem si objednával Mysteria, tak Yellow Jacket je i tady. Jaký číslo mám z eBaye, jakou figurku, jo? Těšte se na to do příštího videa. No a myslím si, že tohle už je tak úplně trošičku zhruba maximálně všechno. Ještě bych vás mohl pozvat do divadla. Protože vždycky je lepší se s těma, co se trošičku zajímají o to, co dělám, potkat osobně. Takže pokud chcete, můžeme se potkat už 4. listopadu v divadle Bolka Polívky v Uhříněvsi, kde hrajeme hru s názvem Chick. Je to o dvou mladých klucích, kteří ukradnou auto a jedou si užívat po Německu. Hrajeme i v další hře, ta se jmenuje O klucích a nepsem Kuchta. A tu hrajeme už 8. listopadu, taky v divadle Bolka Polívky v Uhříněvsi. Vždy je to od 19.30 a když budete mít čas a přijdete, tak já budu strašně rád. Klidně si můžete napsat o lístky, já to nějak zařídím. Mějte se moc pěkně a děkuju, že jste se podívali. Čau.